Tak a největší zápas tohle kola skončil vítězstvím týmu Entropic, ten se teďka usadí pohodlně na první pozici s pouze jednou prohrou. A už tady mám zástupce nového Marksmana, mám tady Strodeho. Čau, jak se ti hrálo, co říkáš na tuhle docela dlouhou, napínavou, zajímavou hru? Čau, zdravím tě, Fildo. No hele, tahle hra byla docela dlouhá. Myslím si, že náš výkon byl značně nesebevědomý, protože si myslím, že jsme dostali docela outdraft, enemy nás outrangeovali a neměli jsme nějaký reliable engage na tu hvej, která nám prostě brala úplně každou vlnu. Mm-hmm. Myslím si, že od early game jsme vlastně hard vyhrávali, hrál jsem s Moldra, takže máme vlastně infinite scaling, takže to pak nějak, tak nějak šlo, našli jsme engage a ukončili tu hru, no ale myslím si, že kdyby ten draft byl o něco lepší a měli jsme nějaký lepší engage na tu way, tak si myslím, že by to šlo o dost líp, no a ukončili bychom to dřív. Mm-hmm. A měl jsi reálně tady strach, nebo cítili jste nějak, že by vám ta hra mohla utéct, protože přeci jenom byly tam místa, kdy Glor rozhodně měli win kondice a měli svoje momenty? Tak strach jsem tak nějak neměl. Myslím si, že jsme celou hru tak nějak prežerovali a enemy nic nedělali. Bylo tam pár momentů, kdy vlastně Gnar na sajdě, byli jsme 4v4 a Gnar tam na sajdě pušoval vlastně bot jednou, když jsme byli u toho našera. Nevím teďka, která to byla minuta, ale tam jsme trošku měli chaotický koms, takže jsme tak nějak nevěděli, co dělat. Ale pak nás vlastně kontestili a Gnar nepušoval dál, takže to pak nějak šlo ono. Mm-hmm. Máte teda 2-0 proti týmu Glor, týmu, který je teďka na té druhé pozici. Vnímáš Glor jako vašeho největšího soupeře, nebo je tam někdo jiný, proti komu se ti třeba hraje hůř? Hele, osobně si myslím, že Glor docela překvapili. Myslel jsem si, že budou o dost horší. Myslím si, že mají hodně dobrýho midaře a junglera. S tím, že ta botlinka si nemyslím, že je zase tak dobrá, ale ani nemusí, prostě tam hrajou takovou tu weak sideu a čekají prostě na midaře až potá. Co se týče ostatních týmů, tak si myslím, že možná Esuba, pokud fixnou nějaký určitý issues, který tam mají, ale myslím si, že Esuba je dost dobrá individuálně, ale nemyslím si, že ten tým je poskládaný dobře a myslím si, že si prostě ti hráči spolu nemůžou tak dobře rozumět, jako když tam byl třeba Jejky, Vašek a tak, takže si myslím, že to je zase něco jiného, než co měli předtím, ale myslím si, že to není moc dobře složený, no, je ten roster. 100%. Když už si takhle mluvil o té osobě do toho posledního zápasu, myslíš, že porazí tým Brood, nebo tým Brood půjdou na 5-4? Hele, myslím si, že to bude dost vyrovnaný, myslím si, že hodně záleží na Adisovi s Hirem, protože jak jsme mohli vidět včera, tak ten Hero Fusion byl docela dangerous. Takže si myslím, že pokud se Hero vyspí dobře a Adis tam taky bude hrát toho svého Xanteo nebo něco takového pěkně, tak si myslím, že Brood by to mohli urvat, ale uvidíme. No, myslím si, že to je 50-50, takže tak. No. Jo. Teďka poslední otázka, trošku se nám roztrhl pytel se Smoldrem, nový šampion. Je teda OP, nebo jak to s ním je? No, myslím si, že pokud to je toho Smoldra piknem, nebo kdokoliv ho pikne teda, do linek, na kterých nemůže dostat punish, tak si myslím, že to je dost OP. Myslím si, že do čempu jako Kalista, Varus, když enemy tým hraje dobře, tak to je dost unplayable, ale pokud dostane nějaký freescale, jako třeba do Sunny, nebo klidně i do Ezreala, tak si myslím, že ten champ je dost dobrý a outscale vlastně cokoliv. A jakmile dostanete 125 staků, tak prostě enemy nemají midvlny a nemají jak hrát, takže tak. No. Mm-hmm. Takže silný šampion. Každopádně ještě kromě toho, že jste vyhráli zápas, ti gratuluju k MVP zápasu. Cítíš, že to je zasloužený? Tak děkuju moc všem, kteří pro mě hlasovali. No, myslím si, že nevím, no, tak v téhle hře se toho za stolik nedělo, ale tak asi
lidi mají rádi toho Smoldra, veď, teďka novýho, takže asi to bylo zasloužení, no, za ten pick, bych řekl. Tak jo, Strode, díky. Ještě dám prostor, kdyby si chtěl někomu poděkovat, kdyby si chtěl něco vzkázat. Tak chtěl bych pozdravit všechny diváky u televizních a počítačových obrazovek. Chtěl bych poděkovat rodině, která mi fandí na každém zápasu. Jste fakt super. A chtěl bych pozdravit Markétu. Výborně. Tak ještě jednou gratulace a hodně štěstí do budoucna, ať se vám Centropic dále daří. Díky. Čau. Tak jo, měli jsme Strodeho. Tady tyhle zápasy s Entropic nevždycky bývají nejzáživnější, protože kolikrát to je takový to, že se jich zeptáš, no co hrál, no tak vyhráli jsme, že jo, jako nebyla to taková jako náročná záležitost. Tady to bylo trošku něco jiného, zapotili se proti týmu Glor, měli co dělat, aby to zvládli, dokonce to Strode hodnotil, takže dostali mírně outdraft, že tam ten range byl na druhé straně, ale právě možná proto, když to Entropic zvládli ukolikat, tak se cítí hodně sebevědomě.